Ahoj, vítejte u další epizody podcastu Živě, tentokrát s Petrem a Lukášem. Čau Petře. Čau Lukáši. A tento týden se budeme bavit o nějakých nadcházejících trendech a novinkách a věcech, se kterými si letos budeme potkávat, protože máme za sebou veletrh CES v Las Vegas, kde ty novinky a ty trendy se představily. Teda CES už bylo začátkem ledna, teď už jsme spíš koncem toho měsíce ale protože budeme mluvit hlavně o těch trendech, ne úplně o konkrétních produktech, tak to je takový jako dlouhotrvající téma, takže to můžeme, můžeme v podstatě vytáhnout kdykoliv. A těch trendů nebo těch zajímavých směrů tam bylo hned několik, Petr by určitě nesouhlasil, protože Petr je takový ten skeptik, který už uh, uh, který je takový ten jako starý důchodce, co, co křičí jako někde na mraky, že, že, všechno je špatný a, a tak, ale podle mě tam bylo pár takových zajímavých věcí nebo zajímavých uh, směru. No, já nejsem důchodce, co křičí na mraky, já jsem ten člověk, který stojí pod mrakem a poslouchá, jak ten mrak křičí na mě, jo, spíš. A já teda, asi už to víte, jestli nás sledujete další dobu, já obecně jako nemám moc rád tyhle ty velké akce a přijde mi, že jako je to takový už možná trochu věštění z čajových lístků, Nevím, no. Tak co tě tam Lukáši teda zaujalo, nebo co jsi tam vypozoroval za trendy? Já tringy? nevím, jestli jde o věštění z čeho lístků, tam prostě představou nové věci a některý se chytnou, některý se nechytnou, tak to... No právě, že jo, ale jako my nevíme, co z toho se chytne a co se jako úplně nechytne, že jo, v podstatě. Nebo teda až na tu jednu věc, o které jsem přesvědčený, že se pravděpodobně chytne, jako téměř jistě. Uh, tak, hele, tak řekni, jo, no. já nevím vlastně, kterou myslíš. <laughs> hey, já myslím samozřejmě tu umělou inteligenci. Uh ty jsi vlastně všimnul toho, že výrobci začínají přidávat akcelerátory pro umělou inteligenci do svých počítačů. Samozřejmě není to zase úplná novinka. Viděli jsme, že nějaký specifický čipy pro sebe třeba dělá Apple, tak, to přidává do MacBooku, ale teď toho bude mnohem víc. Ano. A vlastně celý CES byl plný umělé inteligence, ale my se nebudeme bavit tady o nějakým OpenAI a chat GPT a tady těchto uh, sítích prostě natrénovaných na nějaké zpracování obrazu nebo, nebo, jazyka. Ale jde o to, že nějaký praktické využití AI uh, bude to víc pronikat do osobních počítačů. My už víme, že prostě v našich mobilech a tabletech tak už jsou nějaký akcelerátory, který prostě pomáhají vylepšovat zvuk, vylepšovat obraz. Jsou to technologie, které tam, tam jsou někde na pozadí, my to ani nevnímáme, prostě dělá to za nás a proto prostě dneska třeba fotky z mobilu vypadají tak dobře, i když se tam používají prostě maličký čipy a maličký nebo takový neúplně kvalitní, kvalitní objektivy. A tyhle technologie se pomalu dostávají do počítačů. Jak se říkal, trošku to nakousnul Apple, který v nových mecích už dva roky vlastně používá vlastní čipy a tam nějaký neuronový akcelerátory tak má že jo, ty vlastní. Ale v tom světě klasických PC, tak tam tohle nebylo úplně, nebo ne úplně, ale nebylo to tam vůbec dostupný ale pomalu to tam proniká. Microsoft vlastně už loni uzavřel spolupráci s Qualcommem, který nebo společně upekli takový počítač, který vypadá trošku jako Mac Mini, nazývají to Project Altera. A to je takový malý armový PC, který slouží mimo jiný právě proto, aby Microsoft se trošku naučil pracovat s tím AI v systému a chce proto vytvořit nějaký API, nějaký rozhraní podobný třeba jako DirectX pro, pro grafiku nebo Direct Audio pro, pro zvuk, tak bude takový nějaký jako Direct AI nebo něco, něco podobného prostě pro tu umělou inteligenci a potom vývojáři aplikací budou moci Uh, prostě využít tohle rozhraní a urychlit s tím právě třeba zpracování obrazu někde v nějakém Photoshopu, Gimpu nebo nějakou práci s videem, audiem a podobně. A proč je to teda zajímavý, tak uh, nebude tohle podporovat jenom ten Velkom, ale i ti dva hlavní výrobci, což je AMD a Intel. Uh, AMD vlastně představilo vůbec první procesor jako z rodiny x86, který má uh, v sobě integrovaný tady tenhle neuronový akcelerátor. AMD ji nazývá XDNA a využívá to nějaký chip nebo technologii vlastně od Xilinxu, což je firma, kterou koup, to, ta firma koupila někdy před, já nevím, dvěma lety asi za 40 miliard dolarů, tak teď tohle jako začne využívat nějak prakticky. Intel tohle ještě nemá integrovaný přímo jako na, jako v pouze toho procesoru, bude to dávat zvlášť, ta jeho technologie, nebo tu technologii nazývá Movidius VPU, a bude to vlastně zvláštní čip, který bude někde na základní desce, ať už procesoru, nebo ať už teda desktopu, nebo, nebo notebooku a bude se starat o to tež, vlastně má to urychlovat nějaký ty maticový výpočty, vlastně prostě s grafikou, zvukem a podobně, který budou uh, jako rychlejší, úspornější, než kdyby to dělal jako ten klasický procesor tak na tohle jsem vlastně zvedavý, jak tohle Microsoft jako zatrátuje na těch jedenáctek a jestli se v tomhle směru vlastně přiblíží tomu macOS, kde jako Apple na tohle hodně spolehá. Takže víme teď úplně jistě, že to bude pouze ve Windows 11, že to bude nějaký, řekněme, lákadlo na tento operační systém? Ale já si myslím, že to je tak velký zásah nebo taková velká funkce, že to nebudou asi zpětně dávat do desítek, že to jako dává smysl mít to v těch jedenáctkách. Nebo spíš možná už třeba ve Windows 12, jako jo, nebo něco takového. Jasně. Než oni to jako vyladějí nějak. Já samozřejmě tady zase nechci zabíhat do nějaký dlouhý debaty, máme toho před sebou víc, ale vlastně jenom bych jako chtěl připomenout, že oni spoustu věcí, které vymysleli, nebo spoustu věcí, no prostě nějaký stěžení novinky z Windows 11 vlastně zpětně naportovali do Windows 10. Myslím teď třeba to Direct Storage, asi je asi taková ta hlavní mm. věc. A plus ještě, jak jsem o tom nedávno psal, tak se ukázalo v různých testech, nebo ukazuje se dlouhodobě v různých testech, že Windows 11 ačkoliv papírově by měly být lépe připravené na nové typy procesorů, právě ty od Intelu, jo? ty ty procesory Alder Lake a novější, který už mají tu architekturu porovnou Armu, to znamená mají velký i malý jádra, tak se ukázalo, že vlastně Windows 10 běhá úplně stejně dobře jako Windows 11, respektive v obráceně, takže si říkám, jestli třeba to nebude podobný případ, že možná jako se ještě dočkáme, že i starší Windowsy to budou podporovat. No oni vlastně ty desítky spíš běží jako líp než ty jedenáctky, které mají být optimalizovaný. Ne? No je, je to taková plichta, někdy desítky běží líp, někdy běží ty jedenáctky o něco líp, ale, ale v podstatě, když to zprůměruješ, tak ani jeden z těch systémů není konzistentně a, a výrazně lepší než ten druhý, jo. je to v podstatě to samý. Jo. A plus, teda mám ještě na tebe jednu otázku, co si o tom myslíš. My jsme tady měli pokusy o akceleraci už jako několikeré. Já si naposledy pamatuju třeba pokusy o akceleraci fyziky, že jo? Vzpomeneme si všichni určitě třeba na technologii a AGEA Physics. Tak jestli třeba, víš, ty akcelerátory AI nebudou mít podobný osud, že nakonec to bude všechno zpracovávat třeba procesor, jo? Nebo... Hele, tam to byla nadějná technologie, ale která byla v rukou jednoho výrobce, který si ji tak jako uzurpoval a nepovolili ostatním a potom vlastně dost jako oškubával nebo omezoval i ty jeho vlastní zákazníky, teda ta, teď mluvím o NVD, to jsme vlastně nezmínili, bylo to někdy před deseti lety, že se to nerozšířilo jako nebo že to spackla ta samotná firma, jo? že ta technologie sice původně jako počítala s tím, že to bude pracovat na procesorech, ale potom jak to koupili, tak řekli, hele, tak to bychom jako mohli vylepšit a dát to prostě na nějaký speciální akcelerátory, potom to povolili na grafických kartách a pak to právě jako osekávali a pak to úplně zahubili. Ta technologie byla nadějná, ale že když to má jeden, jeden výrobce, není to nějaký otevřený standard, není to funkce, která by byla dostupná na úrovni toho operačního systému, tak to prostě nemá šanci asi moc uspět. No. Jo. A říkám si, že třeba víš, ani nikdo nepřišel s nějakou, nebo já se spíš z hlavy nevybavím o nějakou třeba alternativu, že mi přijde, že ten nápad jako celkově úplně zapad, že asi nebyl zase až tak komerčně možná zajímavý. Tak uvidíme. Ale myslím si, že tady právě ten Apple v tomhle ukazuje, že se to dá využít právě u těch kreativních aplikací, právě nějakých Photoshopů a, a nebo vlastně střižen videa a podobně, i když tam se spíš uplatňují ty už jako GPU nebo, nebo nějaký jako zvláštní jako videokodeky. Ale právě pro to zpracování obrazu nebo zvuku, tak tohle myslím si, že bude zajímavý a že to je třeba dobře uplatnitelný právě v notebookích, kde chceš mít co nejúspornější čepy, ale zároveň nechceš jako ošizovat nebo ošitit ten výkon. Takže tam si myslím, že se to prosadí, ale jestli to bude letos, příští rok nebo, nebo kdy a jestli to bude vůbec fungovat tak dobře jak na tom Apple, to asi uvidíme. To uvidíme. No a mezi tím ty zmiňuješ notebooky a my jsme vypozorovali nebo spíš ty si vypozoroval, že i mezi těmi notebooky jsou určité trendy No um. já jsem právě jako čekal, že tam budou nějaký trendy. Jsem si říkal, jo, vždycky tam jsou nějaký zajímavý notebooky a třeba ukážou zase nějaký směr, kam by se to mohlo posouvat, ale přišlo mi to letos takový jako plácání, že se to jako, jako že tam ty směry byly, ale že za každý výrobce rozhodl nějak jinám, ale že tam nebyl nějaký jednotný mm, jednotná nějaká vize, jako jak by měl vypadat jako ideální notebook v roce 2023 nebo 4 nebo 5. Jo. Hodně se to točilo kolem displejů. Právě výrobci experimentovali s displeji, s jejich uhlopříčkami nebo používanými technologiemi. Vlastně třeba po, po letech zase narostla uhlopříčka, teďka jsme byli maximálně tedy nějaký sedmnáctky, teda v minulosti byly nějaký devatenáctky, ale to byly fakt jako velký bestie. Ale na, na co jsou tak se představili nějaký osmnáctky, Uh, od, myslím, že to byl Acer, uh, Razer, Asus, možná ještě někdo. Teď teď, teď si nejsem jistý, Alienware. jsou to hlavně jo, Alienware od, od, od Dellu. Uh, jsou to víceméně herní stroje, uh, kde ta uhlopříčka má asi nějaký smysl, protože že ty notebooky herní, to je. Jako lidi to nepoužívají moc jako, jako, jako notebook, jako přenosný počítač, že by, že by s tím pracovali někde v terénu, ale jenom, že to prostě přenáší a pak to zapojí do, do té sítě, tak tam prostě růst tý asi má smysl, protože ti to je v podstatě jedno, že to má nějakou vyšší spotřebu. Ale máme teda tady 18 palcový displeje, uh, Asus taky experimentoval, já vlastně Acer taky, tak ti představili 3D displeje. Ale jsou to 3D, uh, funguje tam uh, auto stereoskopie, takže to máš jako 3D, který nevyžaduje žádný zvláštní brýle, a ty si na to můžeš dívat a prostě vidíš tam, že jo, nějaký ten, ten plastický obraz. Uh, v, v minulosti že jo, to bylo třeba populární na konzoli Nintendo 3DS, ale to je zase jako 3 dčko bylo populární nebo myslelo se, že to bude populární někde před deseti lety a víc, ale teď by to chcíplo. Prostě já dneska ani v těch kinech to moc netáhne, i když, když tam se to používá s brýlemi. No ale výrobci si myslí, že tohle zase jako, bude zajímavý, že prostě technologie OLED a jemné rozlišení, že to přejou. Mm, nevím, jestli tohle jako může někdo chtít používat. Jako, Hele. Když se dneska řekne 3D obraz, tak nevím, jak moc je to velký lákadlo. No, no to 3Dčko víceméně zemřelo úplně všude, že jo, v podstatě v kinech se to moc neuchytilo, až na výjimky, samozřejmě nějaký IMAX jako pořád funguje, ale moc že, trend bych tomu neříkal a, a, vlastně i třeba 3D televize, že jo, to, je jako taky, je to kolik tak 10 let možná, plus minus, No, to, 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 bylo ve stejné době, že? Ale, ale, jako vůbec, že jo, to, to, se neuchytilo a já si myslím, že tohle se neuchytí asi taky já, já k tomu jako popravdě po řečeno nevidím moc důvod, takže... Hlavně ono to, že bylo 3D, to ani nebylo 3D, to prostě bylo takový šídítko, oh, šídítko, prostě klasický, no. jako správný 3D obraz ti poskytnou třeba virtuální, nebo brýle pro virtuální realitu, kde, kde jsi opravdu v nějakým tom herním engineu, nebo v nějakém engineu, kde ty si můžeš pohybovat yeah. a opravdu si ty věci prohlédnout ze všech stran, že jo, pokud je obejdeš. Ale tam jsi to viděl jako točený ze dvou úhlů a to ještě v ideálním případě, protože ne všechny ty dema nebo ty videa a filmy se opravdu točily prostě na dva objektivy a někde se tam prostě to 3 dodělávalo, že jo, až jako v počítačích, takže to fakt bylo úplně ošizený. nevím, co prostě Asus s Acerem jako si od toho slibujou, ale jako myslím si, že to je takový jako šlápnutí trochu vedle. Já si myslím, že to je určitě výkřik do tmy, jsem o tom přesvědčený. A já právě když mluvíme teď o těch displejích, jo, tak já jsem si ještě vzpomněl na jednu věc, jo, že když se tak jako dívám a obecně jo, jako co, co, co vlastně za trendy bylo u, nebo byly u notebooků teď v posledních letech, tak mně přijde, že jediný trend, který jako je fakt výrazný a z mýho pohledu vystupuje, tak je vlastně jako ultrabook. To znamená, že vznikají prostě výkonné, ale, ale velmi šik, tenké, lehké, přenosné stroje. Tak to je určitý trend, ale třeba u těch displayužů jsme tady měli pokusy o implementaci dotykových obrazovek. A samozřejmě ty obrazovky tady jsou, ale zároveň zase, jo, jako není to úplně standard z mýho pohledu. Nemá to zdaleka každý notebook, ty nedotykové obrazovky se pořád prodávají. Um, jo, ale tohle je vlastně jako opr oproti 3 3Dčku... To můžeme říct, že to se masově rozšířilo. Určitě no. ty, <laughs> Že ty tykový notebooky tady jsou, dokonce se spekuluje, že v příštím roce je má uvízt i Apple, který se tomu jako doteďka vyjíbal, aby jako nekanibalizoval na prodejích iPadů. Já si se tuhle technologii taky jako, už jsme se o tom asi v minulosti možná bavili, že mi to taky nic neříká, že já nepotřebuju sahat na ten display, ale jako OK, jako chápu, že některým, některým to vyhovuje. Mně to dělá dobře, když sahám na display. Jo, to <laughs> <laughs> Dobře. No. No, um, <laughs> ale ale daly se tam vypozorovat jinakší technologie nebo jinakší věci, které se s těmi displeji uh, dějí. Teď se vlastně ve velkém uplatňují OLED displeje, který na těch počítačích že jo, přináší tu výhodu, že tam máš tu dokonalou černou a, a takový jako živý barvy, jak to známe z mobilů, i když zase tam hrozí právě to vypalování, že, jo, protože na počítačích máš. Um, spoustu statických panelů a prvků, který tam prostě můžou způsobit tu retenci obrazu. Ale další zajímavá technologie tak je Minilet, která se hodně rozšiřuje, nebo to je vlastně jako nejpokročilejší um, typ potvícení u LCDček ty miniledy dokáží právě přinést trošku tu výhodu těch OLEDů, že tam máš trošku jako lepší tu černou, nebo máš tam prostě pokročilou nějakou technologii lokálního stmívání, takže se tam zvyšuje ten nějaký kontrast, ale hlavně zvyšuje to jas. Jo, dneska ty displeje, ty špičkový, tak ti můžou prostě zářit nějakými, jak to prostě dosahuje nějakých jako tisíc nitů a v HDRku prostě z 15-16 Jo, takže tyhle hodnoty už jsou prostě tak vysoký, že s tímhle můžeš v podstatě pracovat i na sluníčku a budeš na tom něco vidět, že Když vezmeš svůj klasický notebook a vejdeš s tím jako někde na, na, přímý slunce, tak uvidíš tak jako leda, jako svůj jako obličej, ale moc se takhle pracovat nedá. No to rozhodím. Samozřejmě není to asi úplně ergonomický a když to takhle bude zářit, tak ti to jako sežere tu baterku, ale prostě máš tu možnost. Což je určitě příjemný. Takže určitě příjemný. Ale viděli jsme i načí displejové technologie, s tím hodně experimentuje Lenovo, který prostě z ty své pozice toho jako největšího výrobce tak prostě jako fakt zkouší, co se chytí, co se nechytí. On už vlastně roky experimentuje třeba s tím, že místo klávesnice tak na notebooku, tak, že tam dá druhý display, jo, který prostě bude dotykový, takže tam bude virtuální klávesnice, jako znáš třeba z těch tabletů, ale pokud třeba zrovna nepotřebuješ psát, tak to bude fungovat jako, že jo, jako, nějaký sekundární display, takže to můžeš využít nějak prakticky, zatímco klávesnice bude furt klávesnicí a když na ní nepíšeš, tak je to prostě jako zbytečný, nebo zbytečně nevyužitý prostor. Tak on představil nový Yoga Book, který právě má ty dva displeje, ale zase tohle je jako takový trend, který on se tady snaží rozšířit už několik let, ale ti ostatní výrobci na tohle trošku nereagují, nebo není tady v tomhle tak ta nějaká jako rivalita a asi to svědčí o tom, že prostě lidi chtějí používat tu klasickou klávesnici, že nechtějí tady takový experimenty. Jasně, od klasického počítače asi počítač, že to bude klasický počítač, že to máš možná podobný, jak s těma dotykovými obrazovkama, který samozřejmě, jo, jak říkáš, objevují se, ale spoustě lidem to do dneška nic neříká, takže... Ale ukázali ještě teda jeden stroj, taky má dva displeje, ale ty displeje, nebo ten druhý displej není místo klávesnice, ale je na druhé straně toho hlavního displeje. <laughs> jo, je to Drafting Book Plus uh, Twist, se to jmenuje, a ten displej si vlastně oko otočíš kolem nějaký středový osy a na jedné straně máš OLED, že jo? tak to bude takový ten pěkný, budeš tam mít pěkný barvy, bude to rychlý, bude to pěkný na video a z druhé strany bude nějaká technologie prostě elektronického ingoustu, jako znáš prostě z nějakých čteček typu Kindle a to je zase jako dobrý právě do toho sluníčka na práci s textem, jo, pokud nepotřebuješ nějaký rychlý překreslování. Na video to samozřejmě není, ale právě na tu práci s textem, tak to může být fajn, bude to úspornější a ty si ten display můžeš jako takhle volně otáčet, prostě podle toho, který zrovna potřebuješ to je zase podle mě jako experiment, který jako vypadá dobře na papíru, ale když se potom uvědomíš ty výhody, nevýhody, takže to vlastně nikdo nebude chtít používat asi. Ale mně přijde, že to je experiment, který ani jako na papíře není jako moc dobrý, jo, protože... Jako, nebo ne dobrý, efektní možná. A, efektní, to možná, to možná to jo, jako, že to zaujme, že to je něco jiného, ale na, navíc, jako, že my už jsme tady v podstatě podobné věci měli, nevím, jestli úplně u počítačů, ale minimálně u mobilů. Tady si vybavu, že, byly nějaký pokusy o to udělat mobil s klasickým displejem a pak se to zavřel a měl to druhý displej a to byl přesně elektronický inkoust, nebo, nebo něco takového. Jo, hele, to, nějaký, to byla nějaká ruská značka J Jotafone, nebo jak se to jmenovalo, to mělo jako druhý displej na zádech a tam právě byl taky ten E-ink, no, no, ale no, nebo nic, tak, no, no. moc to nikam nevedlo. No ale tady hlavně u těch notebooků máš tam nějaký otočný prvek, to máš prostě další mechanickou součástku, která se bude kazit. To taky, no. Uh, teď hlavně, že pokud budeš mít z obou stran displeje, no. tak to nebude pevný to tělo, že jo? Nebude, nebude no. budeš na to, moci na to zatlačit moc, jo? budeš to nosit někde hmm. v prašně, budeš to muset jako nějak opečovávat, jako nevím, jestli tohle je prakticky jako nosit někde. To je extrémně nepraktický, budeš na to muset fakt dávat bacha, musí tam být nějaký systém, aby vždycky ten druhý displej se nějak vypnul, že jo? Je tam hrozně moc věcí, které to budou zesložitovat, takže to bude nepraktický, no prostě. A já si myslím, že to bude dobrý na poslouchání podcastu, třeba jako ten display s e-inkem. No. <laughs> jako, protože bys ale poslouchal podcast, jako k tomu nepotřebuješ display, že jo? Tak třeba příští rok Lenovo uvede nějaký Thinkbook bez displeje prostě, že jo? Te, teďka tohle to je Thinkbook Plus twist, tak tam to bude třeba Think, uh, Thinkbook Minus. Jo, to teprve bude twist. No, <laughs> Byl to myslím Poslední podcast minulého roku a bavili jsme se o tom, že výrobci procesorů a grafických karet, takže jsou úplně šílený a že ta, ta loni, že se hrali tak moc za výkonem, že prostě brutálně rostla jejich spotřeba. A já jsem mu do toho říkal, že u těch notebooků se docela krotí, že tam jsou prostě limitovaný tím tenkým tělem, co se všechno bude zvárat uchladět. No ale jako MSI, tak se mi trošku vysmálo a představili notebook, který se jmenuje Titan Gas je GT77 a to je mašina prostě brutální úplně jako, jako všech parametrech. Jako řekněme, že jako, nedává podle mě smysl, aby tohle bylo notebookem. Ne, jako hele, v minulosti vlastně byla kategorie notebooků, jim se říkalo, musím, DTR, Desktop Replacement, to byly jako opravdu ty stroje, které to byly přenosní počítače, že to sice jako vypadalo jako notebook, ale právě mělo to třeba ten 19-palcový display a počítalo se s tím, že ty to zapojíš někde jako fakt do té do sítě. Tohle něco podobného. To je herní notebook, který má 17-palcový displej, což jako není úplně extrémně moc, ale jako pořád je to dost. Je to dost ale ten displej, že jo, je, má jako rozlišení 4K, což jako na notebooku není jako vždycky úplně využitelný. Má to 144 Hz, což prostě, že jo, to možná ocení hráči, ale jako taky prostě v notebooku to asi vůli nějaký spotřeba nechceš. Ale potom, má to 24-jádrovej procesor, ten nejnovější vlastně od Intelu, nějakých Raptor Lake 24-jádrovej, má to grafiku GeForce RTX 4090, úplně zase to nejvýkonnější, co můžeš do mobilu strčit. Může to mít hmm, až 28 GB RAM. A můžeš tam zapojit tři SSDčka, má to čtyři reproduktory, mechanickou klávesnici a prostě spoustu dalších věcí. A jako v reálu nějakým, při nějakým vytížení herním nebo nějakým jiným aplikačním, tak to prostě může žrát třeba 250 W. Něco <laughs> takového. Přebaluje výrobce k tomu 330W zdroj, což jako do nedávna, nebo není ne, to ne tak dávno, kdy jako takový zdroje prostě byly jako v klasických destopech, nebo i dneska je koupíš, jo, ale třeba v minulosti to bylo jako maximum, dneska máš jako kilowatový a jako ani nemrkneš, jo, ale prostě 330 W zdroj u notebooku, to je fakt jako, to je směšný, jo. Jenom, ty, ty, jsi říkal předtím u té grafiky, že to je nejvýkonnější, co narveš do mobilu, tak asi jsi chtěl říct do notebooku, že jo, jako v mobilu, nevím, do jako no. to bylo asi jako <laughs> fakt extrémní. Ale jako, víš, co si říkám, jako dává to asi smysl. Jako Mně se to sice moc nelíbí, nebo přijde mi to docela šílený, ale ve chvíli, kdy ten výkon a zároveň potřeba rostou na těch desktopech, takže asi make sense, no. Ale jako je to crazy teda naprosto. Jo, hele, ale dneska fakt jsou ty herní notebooky hrozně populární, nevím. Ale teda... proč? Já nevím, jako. jako, mě, mě, jako to pokud mi něco nedává vůbec smysl, tak je to koncept herního notebooku, jo. To mi přijde jako hrozný oxymoron samo o sobě, teda jako, ale. Ale podle mě to je třeba dobrá věc pro nějaký studenty, kteří bydlejí na kolejích a chtějí si to přetahovat sebou a přes, přes ten týden si hrát i, i, i někde pryč ale člověk, který už jako má nějaký jako spořádný rodinný život nebo prostě jako bydlí doma, nepotřebuje cestovat, tak za peníze, který dá do herního notebooku, tak si koupí jako mnohem výkonnější a vlastně i levnější jako desktop, no. ale pokud teda chce hrát. Nebo po ale... konzoli, že jo, jako, ty jsou taky docela nebo levní. Konzoli. Bude to možná jako žrát víc, teda třeba ta konzole ne, ale ten desktop bude žrát víc ale bude to těžší, že jo, protože máš tam prostě jako naddimenzovaný to chlazení, prostě tam ten herní notebook, herní notebook bude vždycky jako řevát, to, že no. v té zátěži, ale jako kdo chce kam. Tak... Nev, nevím, je, jako chápu, že to asi má někde smysl, ale vždycky mi přišlo hrozně bizarní hrát jako na notebooku obecně, jo. samozřejmě párkrát jsem to zkoušel, ale já nevím, já potřebuji mít ten prostor kolem sebe a nekrčit se u nějaký menší obrazovky, ne ergonomicky. No, pojďme dál asi. Jo, uh výkonnější, lepší, rychlejší a růžovější a, a prostě další nějaký superlativy, tak bude i technologie Wi-Fi. Už vlastně víme, že po Wi-Fi 6 přijde Wi-Fi 7, když tam ještě byly nějaké odbočky v podobě jako Wi-Fi 6e a, a ještě tam prostě bylo Wi-Fi 6 second edition nebo ještě nějaká taková speciální verze, už teď mi to vlastně vypadlo ten, ten název. Ale teď se připravuje Wi-Fi 7, která by se měla letos standardizovat, už je prostě nějaký návrh a výrobci už podle toho návrhu tak už připravují uh, prostě nějaký čipy nebo už jsou konkrétní, je třeba routery si musíš koupit, právě takový představil právě TP-Link nebo Asus, uh, Netgear a možná ještě někdo. A zatímco prostě lidi běžně v Česku tak mývají ještě třeba Wi-Fi 4 nebo Wi-Fi 5. já si teda mimochodem pořád ještě nemůžu úplně na ty názvy zvyknout, já jsem ještě pořád já zvyknul, zvyknul nevím. to si... no, co je co? Čí, čí, čí jako označení, prostě vlastně 802.11 něco, že jo, N, A, C, A, X no, a podobně, no, no. ale dejme tomu, každopádně přijde tady to Wi-Fi 7, 802.11b, a který bude pětkrát rychlejší než Wi-Fi 6. To je a bude tam maximální propustnost 46 GB za sekundu, což je jako, že jo, asi čtyřikrát rychlejší než vlastně nějaký dneska Ethernet, který je v uvozovkách běžně používaný v počítačích. E, jako není, že jo, ty 10 GB sítěvky tam v podstatě vůbec nejsou. Ale to je vlastně jako maximum, co tohle dovede, že jo. Víme, že jsou prostě laboratorní hodnoty, v pak to bude míň a hlavně ne, všichni implementují úplně tu maximální možnou jako konfiguraci toho, jo, že aby ty si mohl mít takovou úplně rychlou síť, tak tam budeš muset mít prostě 16 antén a bude to mít prostě kratší dosah, protože tam budeš muset ten výkon nebo ty parametry prostě směřovat právě na ten na tu kapacitu, ne, na ten na ten dosah. No a tohle to bude, myslím si, ta nejvyšší rychlost asi bude navíc jenom jako v tom 6 GHz pásmu, už ne? Předpokládám. Uh, jo, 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 samozřejmě. Tam tam samozřejmě ten, ten dosah opravdu bude malý. Tam to potřebuje co nejširší kanály, tam, to vlastně ani těch kanálů musíš spojit tolik, že myslím, že ani v tom 5 GHz vím, že to, že to nestačí, že tam musí mít prostě 320 MHz šířku. No. Každopádně tady tohle bude a myslím si, že běžní lidi tohle asi úplně nezaujme. Ty první routery, které se tady představují, prostě vlastně to stojí jako nevím, nějakých 15 000 a podobně. A lidi si kupují routery za 500, takže... Asi tak, no. Ale jako do budoucna, až se to rozšíří, prostě bude to v mobilech, bude to v notebookích, tak prostě z toho bude ta, ta norma a lidi to budou používat, nebudou nad tím uvažovat, protože až tohle bude takhle rozšíření, tak tady bude nějaká Wi-Fi 8, 9 a pojede se dál. Asi jo, no. Ale zároveň, jako abys to smysluplně využil, tak taky budeš muset mít fakt rychlej internet a to taky bude málo kde, že? No samozřejmě, tam zase budeš limitovaný tím samotným připojením, že jo. Dneska, kolik lidí má nějaký giga, gigabit doma že jo? a tohle máš jako teoreticky nějaký skoro 50x rychlejší ale jako někomu se to může hodit doma pro připojení rychlý k nějakému NASu nebo k dalším počítačům, že jo, pokud doma no to spíš, no. data jako po té lokální síti, tak že jo, s tímhle už prostě máš potom méně motivací natahovat někdy nějaký kabel, i když prostě kabel vždycky bude spolehlivější a lepší a tak, ale uh, prostě ty bezdráty jsou dneska na takový úrovni, že jako když nemáš kabely v, v baráku, tak jako dá se s tím žít. Ale u bezdrátu bych ještě zůstal, ale teď to nebude bezdrátová nebo bezdrátový přenos dat, ale bude to nějaký bezdrátový nebo bezkontaktní přenos energie. A na CESu se představila o, nová technologie Qi 2 Já se nemůžu pořád zvyknout na to ČI, je to to QI nebo QI, ale ono to vlastně je z nějakého slova. Prostě, že jo? <laughs> QI, ono to vychází, nebo je, je to prostě vychází z čínského slova Qi, co má, což má být nějaký vzduch nebo volnost, něco, něco takového. Hmm. A je to technologie prostě magnetické indukce nebo nabíjení skrz magnetickou indukci, kterou dneska máte v mobilu, nebo možná máte v mobilu, nebo je to v některých sluchátkách, hodinkách a podobně. A ta druhá generace nebo druhá verze tak přináší funkci, kterou vlastně zavedl Apple s jeho nabíječkami MagSafe. A půjde o to, že výrobci do nebo standardizovala se taková norma, že výrobci nabíječek nebo těch koncových zařízení tak budou ty nabíječky doplňovat o magnety. A to vlastně způsobí to, že když ty mobil potom strčíš na nějakou nabíječku, tak on se jako přesně zarovná, aby se to nabíjelo optimálně. Že? Zatímco dneska můžeš ten telefon tam vložit volně a třeba z toho ani nesepne to nabíjení, že to tam máš prostě křivě, že ty antény k sobě nedoléhají a ty vlastně ani úplně nevíš na tom mobilu, kde, kde přesně ty antény jsou, tak ty antény, teda ty magnety způsobí nebo zajistí to, že se to zarovná, jak to právě funguje u těch iPhoneů s, s tím MagSafem. A musím říct, že to je jako fakt fajn, že já jsem vlastně na podzim na iPhone přešel, koupil jsem si nějakou jako neoficiální nabíječku s, s, tím magnetem a funguje to hodně dobře, že fakt přijdeš, hodíš to na to, to se tam jako zarovná, hned to funguje, protože s tím klasickým bezradovým nabíjením tak jsem třeba mýval problémy, když jsem telefon měl v nějakým pouzře, tak to občas zlobilo, prostě nekytilo se to, jo, leželo to tam, ale prostě ta nabíječka blikala, prostě jak, jak zbesila, protože jako nepřinášela ten, ten, ten signál. Takže tohle funguje docela dobře a bude teďka to prostě norma u všech výrobců, no, takže nebudu uh, muset všichni jako vynalezat kolo, ale prostě použijou ten jeden standard, který bude dostupný všude. Já vím, že už jsem s tím docela jako trapnej, jo? ale já si dovolím tady vytáhnout zase historku o tom, že kdysi dávno, ještě když smartfony začínaly, tak mně se hrozně líbila platforma VPOS, respektive ty smartfony Palm Pre, který měli už v té době bezdrátový nabíjení a já si myslím četě, že, že tam ty magnety asi byly, protože to, co popisuješ, mi zní docela povědomně. Tam ten telefon se taky přichytil na nějaký konkrétní místo, že se tak jako zarovnal, takže objevujeme kolo. To nevím. Já jsem v té době měl nějaký Nokia, který to taky zaváděli mezi první. Ale ty to jo? neměli, teda si myslím, že jo. Ale ty, ty to neměli. Ty měli různé jako polštářky, které jako fungovalo to, bylo to dobrý, byla to prostě technologie jako budoucnosti, prostě nikdo jiný v té době neměl ale s těmi palmy máš vlastně zkušenosti, ty, ty jsi že jo, měl ty, ty telefony jeden nebo, nebo dva. Jo, měl jsem dva, já si myslím, že jo, no, že, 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 tam to skutečně už bylo, takže, ale jako ty palmy byly mimochodem jako v mnohem napřed, jo, to je fakt fantastický, jak ještě, jako s takovýmhle odstupem se třeba někdy ty technologie A ta nabídčka, ještě na vypadala jako takový nějaký oblázek, ne, jako takový, takový kamínek. Jak to, přesně tak, no, přesně tak, fix, jo. Takový sexy, No bylo to fakt hezký, jako, moc se mi to líbilo. No, tak prostě teďka tady budou magnety všude a nemusíš mít na to iPhone nebo nějaký jako 100 let starý palm. No. Bohužel, ale já se toho palmu nechci zbavit, když co pro mě to je ideální smartphone, takže... Jo. Každopádně, než se prosadila technologie uh, QI nebo Či, tak uh, byla spousta konkurenčních technologií. Teda, oni fungovaly vedle sebe, ale jako čekalo se... Který jako z nich tu válku formátů vyhraje, a vyhrál tady teda tenchi. Ale vedle toho tady byly formáty jako Powermat, nebo které vlastně bylo v tom hodně podobné, taky používal magnetickou indukci, nebo OpenDOT, který byl taky hodně podobný, ale to vlastně skoro nikdo nepodporoval. Nebo Resence, který zase používal magnetickou rezonanci. Ale tady tyhle neúspěšní, tak prostě v mobilech se používaly úplně minimálně, tak potom ti výrobci vzdali a začali používat právě to, to, to QI. Ale vedle toho, nebo na základě tady těchto technologií, tak potom prostě vzniklo nějaký, nějaký konsorcium, který začal vyvíjet technologie, který by jako nabídlo něco, co to QI nemá. A to je technologie prostě jako dálkovýho přenosu energie. Ale to CESu se představila technologie AirFuel RF, nebo RF, a ta vlastně přenáší tu energii pomocí rádiových vln a to znamená, že ty budeš moci nabíjet nějaký zařízení prostě na vzdálenost, ne jako jednotek centimetrů, jako to dělá to QI, ale prostě na několik metrů. Problém je, že mm, tam jsou hrozně nízký výkony takže to prostě nebude jako využitelný pro jako napájení počítače nebo, nebo mobilů, ale počítá se s tím zatím jenom nějakých, nějakých jako IoT, nějakého internetu věcí nebo maximálně chytrých hodinek, protože tam Oni sice neřekli, jako kolik tam ten výkon bude, ale fakt to budou maximálně jako nějaké jednotky Watů. když se vezme, že prostě uh, v 5 GHz pásmu, tak je taky myslím omezený myslím, na 4 vaty nebo něco takového, tak tady tohle budou fakt taky jednotky. Ono vlastně to taky zále, uh, se zakládá trošku na technologii Watt up která s tím přenosem pomocí rádiových vln taky přišla už v minulosti nebo to představila, nevím, jak to, jak, jak to teďka, jako, v jakém stavu to je. A oni slibovali jako jednovatový nabíjení, jo, takže to s tím bez prostě mobil nějaký ani nenabil. A hlavně nevíme, třeba ten jeden vat, na jakou vzdálenost funguje, že jo? protože tam zase ty, ty, ten, ten výkon prostě klesá že jo? s nějakým kvadrátem uh, vzdálenosti. Ale prostě bude to tady a v jsem celkem na to zvědavý, že u tedy těchto nízko zařízení, které najednou nebudou muset mít baterky, ale budou se moci nabíjet třeba skrz nějaký router, který budeš mít doma, že, jo, že to bude integrovaný v tom, tak to může být zajímavý, ale kdy se to objeví, u čeho se to bude používat a jestli je to vlastně vůbec vhodný, jaký to bude mít nevýhody, tak to teprve uvidíme. Ale jako rozhodně to tady je nějaký trend. No. Ono je to obecný trend, že se zbavujeme drátů, že jo? takže dává smysl, že i to bezdrátové nabíjení se prostě snažíme dělat čím dál líp aby jsme tím napájili ideálně všechno. My jsme se už kdysi dávno v nějakém podcastu právě o tomhle tom bavili, kde jsme si říkal hodně, že moc jako tomu nevěříš, vlastně se zmiňoval ty ztráty energetické. Já jsem asi byl v tomhle ohledu trošku jako nadějnější, ale nevím, jestli jsme si tu roli nevyměnili, protože já si připadám jako poměrně skeptik vlastně vůči těmhle technologiím. Ale já jsem také spíš skeptik. Jo? Já jsem teda zvedavý, kam se to posune, ale taky jako já si myslím, že kabel je kabel, což tomu už jako říkal u, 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 u a tady to platí jako asi dvojnásobně, no. Zase ty, ty klasické bezratové nabíječky jsou tam nějaké ztráty, ale dneska se na to už asi ani moc nehledí, navíc tam se zvýšily i ty výkony, takže to dokáže nabíjet i ten mobil celkem rychle a pokud tam nějaká ztráta, vlastně prostě nějaký 20% energie nebo, nebo, kolik to může být, je, tak vlastně prostě dneska si to ani moc nevšimneš, i když jo, dneska zase je energie drahá, ale to, to, pomineme. Ale u, tady tohohle přenosu skrz ty vlny tam ty ztráty budou mnohem větší, že jo? Tam to prostě najednou ten signál šíří do všech směrů, nebo může tam být nějaká technologie beamformingu, že jo? která to nějak jako nasměruje přesněji, ale ty ztráty tam budou, budou velký a já nevím, jestli taková technologie bude vůbec jako budit důvěru v lidi, jo? že tady máš prostě, jako tady přesouváš nějaký prostě elektřiny no, tak... vzduch, že dneska no. prostě jsou lidi, kteří prostě nosí ale balovou čepici, aby, aby se zabránili, aby prostě bránili se nějakým jako těm vlnám mobilní mobilních sítí nebo Wi-Fi a pokud tady bude se tím šířit i energie, což vlastně to je pořád jako ta technologie jako stejná, jo, ale, ale vlastně tady v těchto lidí, pokud jim někdo řekne, že prostě jim jejich tělem prochází, prochází elektřina, tak prostě asi budou bláznit. Hele, já si myslím, že to bude jako vždycky, jo, že prostě ano, bude tady jako část lidí, pro který to bude úplně nový koncept, nebo ono pro většinu lidí to bude nový koncept, ale část lidí z toho bude bláznit začnou vznikat různé konspirační teorie, pak půjdou prostě lidi rozbíjet, nevím co, možná do obchodu ty, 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 zdroje, jo, tak jako chodí rozbíjet prostě vysílače 5G, a, ale, ale jako lidi, víš co, se báli třeba i obecně elektřiny, když to bylo úplně nový, že jo, ten koncept, protože prostě nevždycky jsme tady měli baráky připojený drátama a, a zásuvkama k elektřině, tak, tak vlastně i ty elektřiny se bály a považovali to za, za magii, že? tak, ale jako on, ono si to sedne samozřejmě nakonec. Uh, pokud, se, pokud se budeme bavit o počítačích třeba v klávesnici nebo v myši, jo, kde to můžeš mít prostě blízko třeba tomu příjmači, jo, takže jo, to nebude vysílat se na několik metrů, ale zase dneska do klávesnice a myši můžeš dát celkem velkou baterku a to potom vydrží prostě několik týdnů nebo několik měsíců. A nevím, jestli to potřebuješ jako nabíjet takhle jako pořád průběžně, nebo napájit takhle průběžně. Že? Jo, ale, jako, ale tak zase nemusel bys tam měnit ty baterky, jakože asi by to šlo. A možná jako obecně cokoliv, co je kolem počítače, že když máš pod stolem počítač, nahoře třeba monitor, že jo. Nebo i nějaký, hmm. nějaký reproduktor, jo, nebo něco takového, když by byl na to ten výkon, dalo by se to napájet bezdrátově, jako na jednu stranu, proč ne, no. Vlastně i u toho IoT, jo, dneska máš nějaký čidla, kde máš prostě nějakou malou knoflíkovou baterku a s tím to vydrží fungovat taky několik měsíců, nebo třeba několik let, jo, a to, že ty tam najednou budeš mít jako tak, takovouhle technologii, která tam bude přinášet bezdrátově ten, tu energii, já nevím, jestli to je jako moc výhoda, jo, pokud fakt to vydrží na, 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 na jednu baterku jako třeba celý rok nebo nebo dva roky. Fakt tam potřebuješ, aby se to napájelo takhle? Jako samý otázky? No, tak já jako určitě těch otázek je tady spousta. Jako počkáme, si, počkáme si na tu reálnou implementaci, jo, jak tohle zařídí, jak to bude fungovat, kdyby to bylo v nějakých těch hodinkách, že jo, protože tady s hodinkama máme ten problém, že oni moc nevydrží ale zároveň prostě, aby to nabídlo pořád hodinky, tak bys musel být pořád někde v dosahu toho nějakého toho majáku, který tam bude vysílat ten signál, což nebudeš pořád. A zároveň, pokud to jsou jenom tak nízký výkony, že pokud to bude nějaký jenom jeden vát vysílat prostě na nějakou kratší vzdálenost, taky není úplně využitelný. Fakt, fakt nevím, jako nechci teďka to soudit, jako myslím si, že to je blbost, ale třeba mě přesvědčí o opaku. Jo, já si myslím, že to je pořád hudba budoucnosti a že se ještě dlouho nedočkáme žádného jako masového rozšíření této technologie, že tohle jsou furt jako takové experimenty a štěky, ale ještě si počkáme. Mimochodem, to bezdrátové nabíjení, ono totiž jako je mnohem starší zase, než si možná jako myslíte, že jo, ale to se dá vysledovat, nevím, ještě, ještě do předminulého století Nikola Tesla třeba s tím experimentoval. Tam se mu taky nepodařilo úplně škálovat to bezdrátové nabíjení, ale v zásadě jako něco už takového dokázal a jinak ten souboj o bezdrátové nabíjení tady probíhá prostě dekády až jako v podstatě staletí a rozšiřuje se to pomalu. On ten princip... Princip není složitý, ne, ne, tam princip to ne, no. uvážit vyvážit prostě na, na, to, nebo to, na jakou vzdálenost se to, má, se to má přinášet a jaký tam potom do toho můžeš pouštět ty výkony, jo? protože zase nechceš tam mít úplně mega výkony, protože to asi nebude úplně životu bezpečný, že jo. A no, no jasně, no. To, no na, na tom to stojí a padá, no, takže. No to vlastně byly, bylo z těch trendů asi všechno. Já bych se tě normálně asi zeptal, co tam zaujalo tebe, ale protože tebe vlastně nezaujíme nikdy nic a nemáš tyhle veletrhy rád, takže tahle otázka by byla asi zbytečná. Tak... Co mě přijde třeba potenciálně zajímavý, je vlastně to, co jsme říkal na začátku, ty akcelerátory pro umělou inteligenci, tam vidím nějak nějakou, budoucnost, že by to mohlo mít a mohlo by to být jako fajn. Byť zase jako to, že někde akcelerátor se mohou v sobě, nic neznamená, že jo? potom jako půjde o to, jaký na tom budou vznikat řešení, jak to budou využívat, ale tak řekněme, že jako umělá inteligence obecně tady je a, a bude to, o tom jsem jako přesvědčený, takže... Jo, takhle tak třeba loni, když Microsoft tu technologii prezentoval právě na tom projektu Altera s Qualcommem, tak oni tam říkali, že některé ty výpočty nějaký grafický pluginy, který tam oni připravili pro Photoshop nebo co to bylo, takže to bylo jako, já nevím, jako v desítkách, nebo desetkrát až, já nevím, padesátkrát rychlejší, než kdyby to počítal klasický procesor, jo, a zároveň prostě se zlomkem spotřeby. Takže tady prostě ta výhoda je, ale um, jako asi běžný frante uživatel taky si to možná ani nevšimne, je to uh, hodně technologie pro ty, pro ty, nerdy nebo pro právě kreativní lidi, kteří tohle jako asi ocenějí, ale jako tvoje babička asi jako si nekoupí notebook kvůli tady tomu, let, že jo? Já si myslím, že v současnosti si téměř opravdu nikdo nekoupí notebook kvůli tomuhle, no to já asi bych si ho taky nekoupil jenom kvůli tomuhle, tomu já to prostě nevyužiju, takže... No jako hele, málo kdo si asi kupuje notebook kvůli nějaký konkrétní technologii, když notebook, No, že jo? tak, ale jo, tak dovedu si představit, že víš co, třeba když máš, kdy, když rád saháš na ty displeje, jako třeba já, tak si třeba uděláš prioritu z toho, z toho že teda chceš mít dotykovou obrazovku, jo, tak to asi jo, ale tak jinak jde o ten výkon, jak je to velký, no, ta, nebo jestli to je barevný, jako nevím, hele. Dobrá, tak tedy s myšlenkou, že Petr rád sahá na věci, můžeme tenhle podcast asi ukončit, tohle asi už ničím nepřebějem a uslyšíme se zase za dva týdny u nějakého nového tématu. Uh, čau. Naslyšenou.